Vyřeško jsem Jakub, jo. Jsi teď na dovolený v Chorvatsku u města Vodice, jo. A zase tady prostě ubytuju v tomto penzionu Maris. Jo. Je to taková ta 3patrová budova. A když se podíváme, jak to vypadá, jo. To jsou ty krásný ty zvláštní stromky keře. Hlavní vstup do 3patrové budovy. Ale bacha, tady není ten výtah, jo, takže pro starší lidi to nevyhovoucí. No to až do posledního patra. No, potápěcí motocyklista, sportovní taška to je. No. Tady jsou ty modely lodí, korábů. Tak, a jdeme nahoru. Akorát, že bydlí v prvním patře. No, protože jsem tady nechal. Tak. Tady je můj pokoj, jo. Tak. No. Teď spím na tomto lůžku zánovním. Tady mám rádio. S kazetovým přehrávačem, jo. Pod tím rádiem jako ten přínový stoleček, jo, ve tvaru hříbku chorvatského, tady vrgáň, noční stolek obyčejný, no. Tak takhle to vypadá. Tak klimatizace. Se to takhle zapíná, vypíná. Tady se pustí ventilátor, ale to je tak funkční. Tady je nastavení teploty. Jdeš to. A pěkně to chladí. Televize se tím příjmem. To se ještě nezkoušela, teď to vyzkoušíme, jak to bude hrát. Jo, zkoušíme všechny ty programy. Šmoulové. No si dělá tam moje ta babička. No, jak vidíte, programy správně fungují, tak to je dobrý. Tak, to je chladnička, jo. Tady si mi také můžete zapnout. Reguluje teploty. No. A tady můžete rovnou vypnout. No, jsem to vypnul. Jste ještě používá na chlazy potravin.
Kupelka. Jo. Tady si pouštíte ventilátor od svojí vypínače. No, to je tísněný sprchový kout. No. To má tak 70 cm z každé strany, prostě je to nevyující, proto prostě dědu. Například, že jo, to je komorové WC, ohřívač vody, takže taky to správně funguje. No. To je galérka na hygienické potřeby. No. Umyvadlo. Teď je ten plotkový koš plný. Je šatní skříň kombinovaná. Ze 3 šuplíky. Jo. Vyrodové boty. No, ještě něco nejdeme. Nic už. Nějaký zbytky, hele. Deka. Tady jdu. No. To je taková ten kufr a začnou ty ramínka už nic teda. No, to jsou ty moje osobní věci. Tak. Tady jdeme. Tak. No, ta chodba prostě taková ta tmavá, takže jako jsem se setkal to ruským jednacím patrem paneláku, to vypadá takhle podobně, jo. Akorát, že tady po staré, tak jako jsou tady byly ty schodiště, jo, a naproti schodišti tam byly takový ty výtahy, klasické, takový to designové, takový mahagonové dize, no. Ale to vypadá takhle podobně tady, no, prostě. No. To je lodička, jo. Nevím, jestli to bude plavat nebo ne. Obrázky. No, tady je vstup do úklidových prostor. Já jsem z boku ještě. Výhled proti budov na autobus. Obrázky. Tady máme snídaní od 8 do 9:30 a tady večeře od 19 do 20 hodin. No. Pro mě také postačující. Tak, ještě na taková řeka z boku, jo. No. Jako to, jako romanticky to jako skoro tak nevypadá, ale je to o to ujde. To je grill, jo. Pronájem grillu, akorát, že se ještě nezjistil tu cenu prostě. No, to je zbytky dřeva na grilování, palety, to už taky pryč, na vyhození. Tady máme venkovní posezení, jo.
Posledníčko příjemný. To jsou ty vinné révy. Králečko. Kočka. Košák. Jo. Jo, ryba. Pěkná. I tam a nové. Je taková ta hlava. Hlava a tělo. Tady ještě vidím. To je ono. To je správný. To. Je ryba tam a isto na počátku. No. Tady je žuk. Ještě nezavřený, takže ještě nemůžeme. No. Ta restaurace. To se podá jak si nějaké večeře v formě bufetu. A výběr, to je taky dostačující. Paráda. Paráda. Výborný to bylo. Tak jo. Tak se mějte hezky. Jo. Tak jo, tak se mějte hezky, čau.